čau, tady Dušan. Tady Cristiano Ronaldo. A tady Seba, váš hlavní, který tady dneska bude mluvit. A ještě Peťa. A ještě Kokot. A ještě Bilďo. A ještě Káďa. To je všechno. A jdete hrát. Samo, čekejte, je tam, on je tam. Nepičo, zdrhejte. Já se... Jo, pičo. Jdeme hrát, on se dělal prdel, jdeme hrát Horsťan, vole. To už je piči. Takže kdo bude jako první zadávat? Já. Kdo bude první zadávat? Já zadávám první. Tak ty si největší. Ne, já zadávám první.